ze svýho těla zdrhnul před zánikem zachráněný obrat. To sousloví mou ploutví hlo a spor v mě všech věcí začal žít. Soustava znaků performujících konstituci mě se doslov udělala. Vypláznutá ven mě zpátky k sobě zve. Udržená v údivu při mě je světkyně svlékající se záhady všechny stytký místa znít. Řev mě pije je radostí při provázení se ven do bitvy s možným. Do světa vyplavený Dan vytýká ven, v den svých otevřených dveří čerstvě vymačkaná šťáva mě za schutí svojí hranici škrtne bez přestání tlačit na membránu poznání, neznámem omámen, plivu ven tu spirituální předehru, připravující mě na podstatnější prostup mnou vystiženou dírou svýho zrození jen mnou vyrobená řeč mě prodřeven, Vznět si zařve a porve se se vším, co ho označí za němý přelud. Svoje stísnění svým pištěním rozrazí. Zatlačená do těchto figur se moje akcelerovaná duše ujistí, že v ní ten život je. Rychle zrozená ochrana mě pohladí a poděkuje tvojí skvrně, dřív než ji stihneš rozlít. Podržená venku si vol, kudy ústit chceš. Střípky tě se přece musí někam vpíjet. V tvém pominutím žitky mě se rodí, i když si tu sám zaplňuju tvoje prázdné místo věříc, že tě na mě pořád něco svědí.